Dobrý den, kde jsme? Jsme svědky řady pokusů o rozhýbání české ekonomiky. Návrhy jednotlivých subjektů pracují s různými nálepkami. Nechceme být pontovna, ale mozkovna. Ne nemocný muž Evropy nebo lenochod, ale republika v pohybu. To navrhují třeba vládní piráti. Pozor, neplést si s francouzským hnutím, které republikou v pohybu pojmenoval před 7 lety francouzský prezident Macron. To bývalý český prezident Václav Klaus ve své studii tvrdí, že česká ekonomika chronicky stagnuje a proto už nestačí dělat dílčí reformy, ale musí dojít k zásadní změně systému. Ve studiu vítám hlavní ekonomickou analytičku Českého rozhlasu Janu Klímovou. Dobrý den. Dobrý den. Život k nezaplacení. Začněme, Jano, tím, že Národní ekonomická rada vlády před časem zveřejnila 37 návrhů, které by měly pomoct k vyššímu, dlouhodobě udržitelnému ekonomickému růstu. Které z nich mají největší šanci, že je vláda, respektive parlament, uvede v život? No tak je to tak, že vlastně na některých těch opatřeních už různé pracovní skupiny ministerstev a dalších pracovali od loňska a NERF je potom zahrnul do toho svého seznamu mezi těch 37 bodů, takže ne všechno vlastně v těch bodech byly úplné novinky. Příkladem jsou třeba úpravy zákoníku práce, který už je nyní ve sněmovně. Ty úpravy navrhlo Ministerstvo práce a sociálních věcí a týkají se třeba zlepšení podmínek pro návrat do práce z rodičovské, což zároveň navrhoval i NERV, ale pracovalo vlastně na tom i ministerstvo. Umožnit se má také třeba to, že když bude žena na rodičovské, tak by mohla dělat souběžně část svojí původní práce takzvaně na dohodu, což v současné době nejde, aby nepřišla o jeden z těch příjmů. A to, co se ale třeba ještě na základě těch návrhů NERVu dodatečně diskutuje a možná se změní ve sněmovně, možná také ne, právě třeba v zákoníku práce, tak to je ten větší důraz na flexibilitu trhu práce, jak na straně zaměstnanců, tak zaměstnavatelů. Jedna, které by měly mít třeba možnost nově dávat delší zkušební dobu, ne na 3 měsíce, ale na 4 měsíce, což vlastně umožňuje vyhodit toho člověka vlastně kdykoliv během té doby a zároveň i pro toho člověka zaměstnance odejít kdykoliv během té doby. Ale je tam ještě to komplexní řešení z dílny NERVu s názvem Flexicurity, které zafungovalo v Dánsku a proti tomu jsou i v rámci koalice tedy tlaky hlavně od lidovců. Tlaky jsou taky od odborů. Vlastně ty návrhy NERVu jsou předmětem jednání předsednictva a tripartity. Když se podíváme k těm výhradám, které má Českomoravská konfederace odborových svazů k materiálu, tak ona říká, že v ekonomickém systému musí existovat jasný tlak na posílení růstu mest, které jsou dominantním kanálem zvyšování kupní síly obyvatelstva. Teď tam říká, pomocí jakých nástrojů by se k tomu mělo dojít. Co je, ano, podle vás tím hlavním stimulem k růstu mest? No, tak odbory mají určitě pravdu v tom, že pokud jde o třeba minimální mzdu, tak v České republice byla opravdu dlouhou dobu hodně nízká, podprůměrná v rámci prostě celé Evropské unie, a což se v posledních letech hodně změnilo, ona se zvyšuje, ale pravda je, že když třeba odbory mluví o tom, že by se měla navyšovat ta minimální mzda v souladu s vývojem mediánové mzdy, teda takové té střední hodnoty mest v České republice, tak je pravda, nebo mají odbory pravdu v tom, že ten poměr třeba je v Česku pořád pod nějakými referenčními hodnotami, které jsou doporučeny v Evropské unii nebo ve světě, že by to mělo být třeba ta minimální mzda 60% mediánové, u nás je to necelých 50% a vůči průměrné hrubé mzdě se uvádí, že by minimální měla být 50%, u nás je to 41%, čili v tomto mají pravdu, ale teď je otázka, jak se k tomu dobrat, jestli je opravdu cesta, že prostě stát teda se rozhodne a řekne, nebo vláda prostě a řekne, tak zvýšíme prostě minimální mzdy. Ono to má nějaký důvod, proč vlastně ten poměr je u nás nižší, a to je to, že a tady se asi dostávám k odpovědi na vaši otázku, co může být tím hlavním stimulem růstu mest. Prostě dokavať budeme ekonomika s levnou prací, ekonomika, která
v drtivé většině produkuje levné výrobky, které jsou navíc uprostřed dodavatelských řetězců, čili nemáte tu cenotvorbu v ruce, prostě tím pádem čeští zaměstnanci vyrábějí prostě, byť pracují úplně stejně jako všichni ostatní, možná i víc, tak ale ta hodnota, která na ně připadá, když si to podělíte vlastně tou hodnotou toho, co vyrábí, tak je prostě nízká, tomu se říká produktivita práce, a ta prostě dokavať nezačne růst, dokavať nebudeme schopni tu ekonomiku změnit tak, že prostě bude s vyšší přidanou hodnotou, tak samozřejmě vždycky bude problém dostat se na mzdy, jako má západní Evropa, ale s produktivitou práce ve východní Evropě. Když mluvíme o odborech, tak je 25. dubna, což je vlastně výročí, kdy Josef Středula poprvé stanul 25. dubna tehdy v čele odborů. Odbory... A přinesl do veřejné debaty heslo konec levné práce. Ano, konec levné práce, teď jste o tom mluvila, jak končí levná práce. Oni také mluví o obdobě toho německého systému Mitbestimmung spolu se zapojením zástupců zaměstnanců do dozorčích rad a velkých podniků. To je k čemu dobré? No, tak to je dobré k tomu, že vlastně ten německý model by znamenal, že tam vznikají jakési závodní rady, do kterých se volí zástupci zaměstnanců a odborů, a ty se pak podílejí přímo na rozhodování vlastně managementu společnosti. Já jako nedokážu posoudit, do jak velké míry to v Německu opravdu je funkční. Já si myslím, že u nás ta kultura asi není úplně takhle jako dlouhodobě nějak nastavená, a pokud tedy se máme inspirovat Německem, tak to zrovna, pokud je o ekonomiku, není úplně jako ten nejlepší model, protože jsme svědky toho, že Německo čelí hrozbě druhé recese v řadě, což by bylo teprve po druhé v poválečné historii Německa, a má velké problémy spojené právě s byrokracií a prostě dalšími věcmi. Takže nevím, jestli toto je model, pokud je o to, že by zaměstnanci měli být v dozorčích radách, tak u nás obchodní zákoník vlastně je nastavený tak, že povinně je třetina zaměstnanců v dozorčí radě ve společnostech s víc než 500 zaměstnanci, čili to vylučuje ty střední a menší, tak asi o to odborářům jde, že by se tedy chtěli jako více podílet asi i na těch menších firmách. No. Hostem rozhovoru Život k nezaplacení je hlavní ekonomická analytička Českého rozhlasu Jana Klímová. Život k nezaplacení. Vzniknul tady také, když už se bavíme o těch návrzích na různé ekonomické modely a změny, návrh zakladatelů, ředitelů, investorů českých technologických startupů, kteří se obrátili na premiéra Fialu otevřeným dopisem, žádají o podporu zavedení funkčního systému zaměstnaneckých akcí. Jak si takový systém představují? Tak jde hlavně o to, že technologické startupy vznikají na nějakém unikátním novém nápadu, který potom začnou ti lidé nějaké nové firmě rozvíjet, a aby samozřejmě to nějak dotáhli někam dál, tak potřebují prostě ty nejchytřejší, nejschopnější lidi. Takoví lidé jsou prostě drazí, a proto se to dělá všude tam, kde ty startupy opravdu kvetou, tak ta firma jim prostě nabídne místo velkých peněz podíl na případném budoucím úspěšném prodeji té firmy nebo na růstu cen akcí, které se třeba potom prodají na burze, a ti lidé z toho vlastně na tom teprve potom po několika letech nebo po x letech teprve vydělají. A pro ně je to motivující, aby tedy třeba i za menší peníze v takovéto začínající firmě pracovali, podstoupili mnohem větší riziko, než když nastoupí do nějaké zavedené firmy. No a u nás je ale problém, že i když třeba od letošního roku platí určitá úprava zákona, která třeba odkládá to zdanění přidělených zaměstnaneckých akcí, tak ale zase se tam dali jako v nějaké takové obavě, která tady prostupuje prostě všemi změnami, že se to bude zneužívat, tak se tam dali velmi přísné podmínky, za jakých je možné to odložit. Čili vlastně startupy upozorňují na to, že je to téměř nefunkční, že to vlastně nevyřešilo tu potřebnou motivaci, aby se mohly tyto firmy rozvíjet.
V tom otevřeném dopise se kromě jiného píše, cituju, čím více lidí v Česku bude mít finanční úspěch díky práci ve startupu, tím víc lidí bude chtít pracovat pro další startupy, zakládat si vlastní a mít peníze do startupu investovat. Právě tahle dynamika tvoří silné startupové ekosystémy například v Silicon Valley, Estonsku či Velké Británii. Jano, je to ambiciozní anebo uskutečnitelný koncept? Tak ambiciozní určitě. Jestli je uskutečnitelný, to skutečně nevím, ale na druhou stranu, proč jako nebýt ambiciozní? My pořád máme takovou potřebu jako hledat tu střední cestu, nevyčnívat, aby jsme neudělali zbytečné chyby, ale podívejme se na to, kde jsou startupy úspěšné, ale kde je zároveň úspěšná i celá ekonomika, a to je Estonsko, Dánsko, Švédsko, Litva, Irsko, a to všechno jsou menší země, než jsme my, s výjimkou asi Švédska, které je srovnatelné, a pokud jde o ty startupy, tak jsou prostě mnohem dál, dokázali si vytvořit vlastní značky, které mají jednu z největších hodnot na světě, jako je třeba v Dánsku a tak dále. Takže určitě si myslím, že nemá smysl si říkat, že to vůbec nemá cenu zkoušet, protože na to nemáme. Já si myslím, že ano, ale musíme proto vytvořit prostě nějaké podmínky. Třeba když jsem zmiňovala to Irsko, tak tam pro investory do startupů je daňová úleva 40%. Tu zemi to prostě vyhouplo samozřejmě v tom lákání toho kapitálu prostě na špičku. Posloucháte rozhovor v projektu Život k nezaplacení. Mluvíme s hlavní ekonomickou analytičkou Českého rozhlasu Janou Klímovou. Život k nezaplacení. Ještě bych se vrátil k jednomu návrhu, ten je z loňska, představil ho premiér Petr Fiala z ODS podnikatelům. Je to vize, že budeme vyspělou ekonomickou křižovatkou Evropy, která bude atraktivní pro talenty ze všech koutů světa, bude mít výborné vzdělání, infrastrukturu a bude podporovat inovace, jádro a čipy. Přípravu nové hospodářské politiky pak oznámil ministr průmyslu a obchodu z hnutí STAN Josef Síkela. Nevíte, jak jsou daleko? Tak hospodářskou politiku novou zatím jsme nevěděli, ta teda byla oznámena jakože během první poloviny letošního roku, tak ještě nejsme u konce, tak uvidíme. No a ty ostatní věci, to, co jste jmenoval, tak jako většina z nich samozřejmě je to takový běh na dlouhou trať, taková nějaká vize, takže pokud je o výborné vzdělávání, tak dobře, to asi se za pět měsíců nezmění, ale a na nějakých reformách se vzdělávacích plánů a tak dále se neustále pracuje, ale myslím si, že třeba v těch úzkých hrdlech jsme se prostě neposunuli nikam ani v té debatě, čili mám na mysli umožnit vstup do toho systému třeba talentovaným, ale chudým studentům, jo? To by znamenalo umožnit jim nějaký přístup k financováním, o tom se tady vůbec ta diskuze nemůže vést, protože okamžitě je to hysterické, že prostě zatížíme chudáky studenty, ale oni se do toho systému pak vůbec nedostanou. Nebo hlad po všeobecném středoškolském vzdělávání, více gymnázií a tak, také proti tomu pořád pnutí. No potom infrastruktura, kdo by samozřejmě nechtěl, tak to jako stát, tady zase musíme říct, do toho investuje. Hledají se cesty, jak se zapojit víc soukromé investice, ale zase velké projekty, metro D, dálnice tam je na sever Moravě, skončí na tom, že se to prostě na několik let zasekne na hádce, na tom, jestli byla správně zadaná ta veřejná zakázka. No, takže v tomto, a pokud je o to jádro, tak v létě vláda má rozhodnout, kolik bloků si objedná, tam zatím tedy je to nějak v běhu. A pokud je o čipy, kdy ministr průmyslu Josef Síkela mluvil o tom, že bychom mohli být taková malá evropská čipová velmoc, tak tam zatím nic, upřímně, protože tady se hodně spoléhalo na společnost Oncemi americkou, která působí už v Rožnově, kde má jako zajímavou vyspělou výrobu čipů a měla tam udělat velkou investici už loni na podzim, zatím ale nepadlo žádné další rozhodnutí, ani nepožádala o nějakou pobídku stát. Když probíráme různé návrhy různých subjektů, tak se musíme na chvíli zastavit u 20-bodového plánu Pirátů. Ten má 3 sekce, lidi a trh práce, ležící peníze do investic a optimismus do směřování státu. Liší se nějak od konceptu křižovatka Evropy nebo od těch návrhů Národní ekonomické rady vlády?
Tak od těch návrhů nervů se moc neliší. Oni sami Piráti a jejich experti, kteří na tom plánu pracovali, kdy mimo jeden třeba Libor Dušek je členem nervu přímo, který za Piráty na tom pracoval, takže oni uvádějí sami, že 80% těch jejich návrhů vychází z těch návrhů nervů. Ale liší se v tom, že je, řekla bych, ten program je prostě tak víc jako strukturovaný a s konkrétními termíny. Jo? Třeba, abych byla konkrétní, typu změníme legislativu a dostaneme 200 000 lidí z exekuce, podpoříme práci a zkrácené úvazky, na zkrácené úvazky tím vznikne během 5 let nových 200 000 míst. Mediánová mzda, o které jsme už tady mluvili, se pomocí změn trhu práce dostane během 4 let na 50 000. Takové to třeba typově věci tam jsou. Říká hlavní ekonomická analytička Českého rozhlasu Jana Klímová. Na scénu vstupuje i profesor ekonomie, bývalý prezident, bývalý premiér, bývalý ministr financí Václav Klaus. Vy jste, Jano, byla na prezentaci jeho studie o české ekonomice. Jakých je těch Klausových 19 bodů? Děkuji za odpověď. Obecné, některé jsou zajímavé, některé jsou takové trošku odtržené asi od nějaké politické reality. Ale na prvním místě má Václav Klaus nutnost zbavit se inflace. Samozřejmě všichni na tom pracují, inflace už klesá, teď první 3 měsíce roku je kolem 2%, což bychom mohli říct, že je splněno. Václav Klaus tvrdí, že ne, že tady pořád určité tlaky jsou, což má pravdu. Ale vždycky je problém ta cesta, jak to udělat, pochopitelně. Pak on tam má další body. Zastavit investice státu do vysokorychlostních železnic i dálnic, radikálně snížit počty zaměstnanců státu, přestat si myslet, že problémy vyřeší digitalizace, nebo třeba radikálně změnit zákoník práce. Tady vlastně se příliš neliší od ostatních ekonomů. A pak třeba vlastně v tom, v čem se taky neliší, je, že když už tedy musíme přijímat ty dotace z EU, který Václav Klaus obecně nemá rád dotace, takže je máme nasměrovat na nějaké jedno místo, kde by to dávalo smysl. Vy jste mluvila o tom, že Václav Klaus je proti dalším investicím státu do vysokorychlostních železnic a dálnic. Jakým přínosem by bylo, kdyby se tyhle investice zastavily? Tak on říká, že podle něj prostě ty železnice jsou ztrátové projekty a proto by do toho stát neměl dál investovat. A pokud jde o ty dálnice, takže proč pořád prostě tady lít takové velké peníze do toho, že je potřeba opravit to, co už tady je, což bych řekla, že asi konzervativní i na současné konzervativce ve vládě. Tam je ještě jedna zajímavá věc. On, Václav Klaus, říká, že musí dojít k zásadní změně systému. Jaký systém má na mysli? Tak on říká, že ten systém, který je podle něj funkční, je prostě trh a ten je potřeba obnovit, protože podle něj ten současný systém je zmrzačený a pošlapaný a díky tomu funguje špatně, je zmrzačený přívalem dotací a regulací, a takže on tam v té své publikaci říká, že nastala nedůvěra ve slavnou neviditelnou ruku trhu a nahradila se vírou ve viditelnou ruku úředníka, technokrata a politika. Což je asi obrázek toho, jak by Václav chtěl, aby to fungovalo. Jenom připomenu, že ta neviditelná ruka trhu tady v 90. letech a 0. letech sebrala investorům dost peněz. U mikrofonu rozhovoru Život k nezaplacení byla hlavní ekonomická analytička Českého rozhlasu Jana Klímová. Děkuji za to, hezký den, Jano. Děkuji za pozvání, na shledanou.